příští kolovratek, nevadí. Listen, if you can hear a horse or something, maybe Campbell is here, who knows? Takže neslyším ještě nic. Je možný, že jako každý pohádce to třikrát, takže let's do it one more time, okay? Co? A slyšíme? Hele, ty máš velký uši, slyšíš jako... Slyšíš, že si umře? Zkus to poslechnout, myška to nemůže, ne? Neslyší, ne? Myška neslyší nic, takže budeme zkusit to, okay, one more time, I think. And this time, when I say one, two, three, a řeknu jen dva, tři, tak naplný pecky, so we're gonna scream our heads off, okay? Jedna, one, two, tři. Jo, a jaký to je dárek? Kdo tam to? Ale autistický. Five, two, three. Tak dostaneš, pojďme tam, pojď, dávej.